takové drobné píčoviny, co tam dozadu na bože bylo, co se to ti masakr. To ti masakr. Už je to záže. Proč to bylo? To je brutálo. Investigativní žurnalistika. Hele, podívej se, jako otázka, kdyby jsi jako se jménem Borovský, by jsi měl dát borovičku před vystoupením, že? Měl bych to jinak, ne, vole, asi. No, ty dáš jednu... Ivan Tuzemák, vole, ne? Borovička, Borovský, to je jasný, ne? Ne, Ivan Tuzemák, vole, nebo... Thank you.
jenomhle se to kompiluje, všichni se to bude kompilovat, nikdy bude chodit. We'll be right back.
Bye.
tleskáte, ale já vlastně dobudu tleskat jiný než kluci asi, že? Škoda, nebo si jedni. Největší nadávka, v řekne největší nadávka, ožiň se, ale. Now we're history. Now we're now we're bowing the food on the morning.